Ahoj, děti! Stranu 8 nadepsanou A8 zakončíme pátým cvičením. A vidím, že je to zase číselná osa. Na této stránce jste už měli dvě. Z příklady už tam jedna byla, to bylo cvičení 3, tak já si myslím, že to zvládnete samostatně. Dejte se do toho, kdybyste to náhodou nepochopili nebo neudělali, nevadí. Za chvíli se sejdeme a řešení si porovnáme. Hotovo. Tak jak jsem slíbil, ještě se na to podíváme. 10 minus 8 rovná se 2, takže číslo 2 hledám na číselné ose. Nejdřív jsem si vlastně přečetl zadání, spočítej, nakresli a napiš. Takže spočítal jsem, nakreslím čárku, ta tady už je a napiši dvojku. Pokračuji dál, modrou, 10 minus 1 rovná se 9, tak kde pak bude devítka? I hned před desítkou pomůže mi tady ten rámeček, já nad něj nakreslím takhle tu čárku a zapíši devítku barevně nebo tuškou. Jdeme dál, to je zelená, 10 plus 1 rovná se 11, takže 11 i hned za desítkou, Nakreslím čárku nad rámeček, doprostřed toho rámečku a zapíši číslo. 13 je výsledek žlutého, to bývá špatně vidět. Tak 13, no kde pak máme 13? 10, 11, 12, 13 tady. Takže tady někde uprostřed mezi desítkou a patnáctkou je 13, no uprostřed, no, no tady spíš tady je prostřek, spíš blíž k 15. Tak, 15 minus 10, tak kolik to je? Je 5, tak to musím odpočítat. 0, 1, 2, 3, 4, 5, tady takhle číslo, no a poslední, 12 minus 0 rovná se 12, černě nebo spíš šedě, jo, to máme mezi 11 a 13, takže tady zase čárku a číslo. No a já si myslím, že jsme pracovali pěkně, takže to trošku zmenšíme. Aby jsme to porovnali, tak je to trošku menší, ale 2, 5, 9, 10, 11, tak máme to stejně, jenom oni to napsali tuškou, já jsem to psal barevně. Záleží na vás, jak se vám to víc líbí. Tak další stránka za námi, už se těším na další videa s vámi.